vítejte u nás. Akou pesničkou byste chceli dnes zapůsobit? Karolom Duchoňom. Byl to můj krstný otec. Oh, ale podium je vaše. Já jsem viděla poprvé žonglování s nohama. Máte to vymakaný. Ten tanec byl úžasný. Díky tomu, že vy jste úžasná. Vy sama o sebe... Stačilo říct, že to je super. Ano, stačilo. Já jsem naozaj viděl už všeličo, ale toto jsem ještě neviděl. Já jsem se bavil. Česko-Slovensko má talent. V neděli o 20:40 na Jojke.